let it bang, bang. Takže ahoj, máme tady další slíbené video na kanále v Setovi. Je to kanál o koloběžkách, což už možná víte. Pro ty, co nevíte, tak to víte nyní. No a máme tady další slíbené recenzní video na koloběžku v Set 8. Je to koloběžka s náhonem pouze na jedno zadní kolo o výkonu 600 W. V píku až 800 W údajně. Jsem z ní zatím překvapen, jaké kopce zvládne na ten jeden motůrek. Velmi, velmi velké překvapení. Nečekal jsem. No nicméně v minulém prvním díle o ní se nám porouchala brzda, ale všechno už je vyřešené, šlo to snadno. Takže brzda se snadno opravila a můžeme brzdit dále. Takže v pořádku. No a tudíž baterka je natankovaná doplna. Odo ukazuje 97 km, že má najeto tato koloběžka celkově. Voltmetr ukazuje 54 V a tady přesně 54,56 V. Jinak tohle je ujetý výlet, že? Bohužel se to vymaže při každém vypnutí displeje. Některé displeje si to umí zapamatovat, což je jejich výhoda. Zde vidíte ve tmě displej perfektně vidět, v umělém osvětlení displej perfektně vidět, ale na sluníčku je to docela bída. V tom by se v seti v příštích generacích mohly za mě o dost více polepšiti. Takže ještě vyzkouším tady, jak svítí světla. Zapnou se dalším podržením tlačítka plus. Tady vidíte diodový pásek. No, moc se tím neposvítíte na cestu, vy možná budete trošku vidět samozřejmě. Zde zadní světla, směšný, ještě můžu ukázat. Blinker, myslím, že bude stačit pravý pro představu. No a ještě ukážu na přední světla. No, takže tak. Takže baterka nabitá doplna, odpojím ji a dám takové asi pro někoho otravné další video, takže kdo se nechce koukat na celé, tak ať se podívá jenom na konec, co z toho vypadne, a vezmu sebou, budu natáčet relive data, takže natočím mapku, kudy jsem jel a kolik kilometrů a průměrnou rychlost a převýšení, kolik to naměří, takže kdo má zájem, koukněte se na celé video, kdo nemá zájem, koukněte se případně pouze na konec videa, tam se dozvíte všechny věci, ale chci to udělat celé, protože mě dva lidi žádali o to, ať to udělám objektivně a ať je vidět, jaký koloběžka, vlastně jaký dochází dech a tak podobně s tím, jak bude ubývat baterie, že je jasné, že koloběžka pojede ze začátku krásně naplno, ale což už mám vyzkoušené, potom bude trošku umírat postupně samozřejmě ke konci. Tak jo, dobrá, půjdu na to, tak se nechte překvapit, jak to dopadne. Prosím vás a všichni, i na takovouto koloběžku doporučuji helmu, minimálně aspoň rukavice, protože když sebou prásknete i ve 20, tak to může stačit. Vzpomeňte na Schumachera, jak teď dopad, a nechtějte na tom být podobně. Takže bez toho bych nevyjel ani pro rohlíky do sámošky tady půl kilometru. Takže tak. Dobrá, nebudu poučovat, každý by měl mít rozumu dost, kdo má na takovouto koloběžku, a budeme se do toho pustit. Takže čeká nás, doufám, dlouhá jízda. Nechme se překvapit, kolik to dá. Takže ahoj, znovu zdravím na YouTubeovém kanále v Setovi, na YouTubeovém kanále o koloběžkách. No a tudíž koloběžku mám připravenou na to, abych ji prohnal po místních kopcích, i rovinách a údolích, a zjistil, kolik tato koloběžka je schopna reálně najet.
Teď si přesně nepamatuju parametry, jak má přesně se mnou baterii, nevím, myslím, že jsem to říkal v předchozím videu o ní, ale případně to doplním pod video. Ale samozřejmě jsem zvědavý, na kolik ujede na tuto baterii. Přidal jsem si tam přídavné světýlka, ať jsem lépe vidět, neboť vzadu má jenom odrazku a ještě vlastně tam má světýlka, na které často zapomínám, koloběžku pustím, podrží, dělá se to tak, že se zmáčkne toto tlačítko, pak se použije NFC klíček, bum to tam, koloběžka je puštěna, vidíte, je zataženo, máme nad sebou mrak a přesto se to leskne, je velice špatně vidět na displeji. Ještě to asi lépe sklopím tu kameru. Rozsvítím světlo, dalším podržením plus. Povedlo se, vidíte, tak to je vidět diodový pásek přes den pod mrakem, když je. A tady jsem si přidal jedno akumulační světlo, ať jsem lépe vidět. Myslím si, že nebo doporučuju každopádně všem, neboť přední světla od výroby, nevím, jestli je vůbec vidíte, ale to dole, ty dvě, na spodním deklu a vzadu, to zde, když je pod mrakem, svítí takto červeně. Myslím si, že je to úplně schované, není to vůbec absolutně vidět. Takže rozjetá AV mě málem sejmula, ale dobrý. Byl to soused jenom, takže v pohodě. No, takže vidíte, jak jsem jako koloběžka vypadá před cestou a nebudu to dál okecávat, ať video netrvá týden. Jak říkám, kdo nemá o něj zájem, může odejít rovnou. Kdo o něm zájem mají a tyto videa ho baví, budu rád, když nezapomene dát like. Určitě nás vždycky podpoří v naší tvorbě a máme z nich dětinskou radost, přiznáváme. Z dislikeů o to méně. Takže Relive Data běží, měření přes GPS, na budíku též. No a já se vydávám cestou necestou. Cestou necestou měřit, kolik to najede. Dobrá, takže režim turbo to žádný nemá, má to jenom 1, 2, 3, mám tam rovnou trojku, takže zkusím do toho jít z ostra. Takže jdeme na to. Tak co zkusit rovnou tady kopec se stoupáním jako blázen. Koloběžka neví, co se o to má myslet. Podotýkám znovu, je to městská koloběžka. Ale tento stoupák do kopce je samá boule. Koloběžka kopíruje povrch, že vůbec jako nemám žádný negativní pocit do rukou či do nohou. Říkám znovu, jsem to říkal v prvním díle, koloběžka má zadní kolo plné, nenafukovací. A i přesto to není žádný randál. Koloběžka jede 13 momentálně s plnou baterií zcela, ale myslím, že kdybyste viděli tento stoupák v reálu, tak byste pochopili, z jakého důvodu. Momentálně dojela. Přece jenom mám 85 kg, helmu, batoženu, nějaký hadry, takže určitě kolem 90. No a momentálně s ní zkouším docela hodně nepříjemný, řekl bych pro ní, offroadek. Pro tuto koloběžku městskou hard offroad. A jak vidíte, docela v pohodě. Šutrovitá cesta. A na krásu. Na krásu. I mám pocit, že ten blatník zadní přestal drnčet. Brzdička přední. Jo, takže já myslím, že málo která městská koloběžka, opravdu s malýma městskýma koloběžkama nemám vůbec žádné zkušenosti, mám zkušenosti spíše se středníma a s těma silnějšíma.
Takže nějaké šaumky nebo něco takového, to mi v životě neproběhlo rukama. Ale jako jestli bych měl volat, nebo mám je rozhodně nasledované, opět musím vyzdvihnout super YouTube kanál Karotka. Člověk, který to dělá o pěknou dobu déle ty videa nežli já. A tam když tak o šaumkách a takhle uvidíte více a samozřejmě mám o nich z jeho kanálu mnohé nasledováno. A jsem si jistý, že s takovýmto offroadingem jako by neměli vůbec šanc. No, tady opět otočil jsem to, zkusím tady kopeček, koloběžka už začíná být více zahřátá. Jak vidíte, hodně hnusná cesta. Hard offroad for osmičku v seta. Ještě se na ní pohupsávám se svými 85 kg. Není problém. Vydal jsem se popravdu za černým automobilem. Neboť mám pocit, že jsou to lidé, co mě onehda si před 2 lety zde. Ne, dobrý, nebyl to asi někdo jiný, jsem už paranoidní. Co mě zde na tomto zrovna místě, před mojí chalupou, zde mě rozjeli lidi automobilem Golf, ale o tom když tak někdy jindy. Možná na jiném kanále. To je kanál o koloběžkách a momentálně o koloběžce set 8. S náhodem na zadní. Pouze o výkonu 600, v píku 800. Znova se opakuji, ale pro jistotu. Zkouška brzdy v pohodě. Tady je horší, ale zpomaluje, budu ji muset utáhnout. Zadní. Ale popravdě všem doporučuji z vlastní zkušenosti naučit se na koloběžce brzdě šikovně, bez toho samozřejmě, aby přelítli přes řidítka na přední brzdou, protože budou tím rozhodně šetřit destičky, to je jedna věc, pneumatiky, to je druhá věc. No a myslím si, že celkově celou koloběžku. No a zeptejte se jakéhokoliv motorkáře zkušeného, ten vám řekne, že se brzdí především přední brzdou. Mají pravdu. Já dříve jako kolista jsem si to také nemyslel. Říkal jsem si blbost, ale opravdu má to své výhody, vidíte. Chcete se umět přibržďovat, jako vykašlete se na nějaké flekování a smíkání. Je to za první nebezpečný a jak říkám, huntujete si tím destičky, duše. A teda duše taky, ale pneumatiky. Takže zkusíme to třeba tady, tudy. Popravdě nechci se vzdalovat daleko od domova. Hop, skokáneček pěkný, ten si bychom si mohli dát potom ještě jednou, protože nevěřím koloběžce, že by chtěla ujet zase tak příliš daleko. Když ji budu brát těmito stoupáky. Ale, jak říkám, nechci šetřit. Nechci s ní mastit někde po rovině, chci ukázat, co reálně dokáže. Naložená s 9.5. Kopec, jak blázen. Zkusil jsem doporučovanou kličkovačku do kopce. Velice zrychluje koloběžku. Tak, hop. Brzdečka, zpomalovačka, krása, zabírá motor. No už se na ní cítím jako doma. Janička v minulém videu prskala nebezpečná, ale já si rozhodně nemyslím, já jsem s ní úplně sladěn. Chce to si umět najít na tom těžiště, nebejt na tom skoprnělej. Uvolnit se.
Hop, a můžeme skákat i přes kokánky. Tak, bacha na cyklisty. Přibrždění, obzvlášť přibrždění z kopce, zatahujte těžiště prdelku dozadu. Ať nepřelítnete dopředu. No a mám tamhle před sebou retardéros. A hop, nádhera. Krásně, lehce, netahejte mu za řidítka, udělejte celý pohyb přirozeně. Hop, no a malý dětičky, takže zpomalte. Chtěl jsem říct pánčolkám dobrý den, ale... O, jsem to vzal výmolem, úplně v pohodě. Klokánek vepředu s pružinou a vzadu pružina. Podle GPS 35 na rovince. Což bohatě myslím postačuje na takovouto kolobrnde. Tak pojedu na mžik zamachrovat před místníma buranama, co se spí v nádražní krčmě od ranních hodin v pracovní době. Tímto zdravíme příklad Žížalí hlavu. Někteří zasvěcení budou znát. Omlouvám se pro ty, co neznají, ale podotýkám, kouká na to spousta lidí, co mě osobně zná, takže některé mé fórky pochopí. Těm druhým, co nejsou mířeny, se omlouvám. Už to vykrotím a budu se věnovat opět jízdě. Mírný kopeček, 22. Tak. Tím jsem zjistil, že občas pomáhá v akcelerace. No teď jsem měl zaprvé z kopce, ale že občas trošku pomůže pohupsat, jakoby tu koloběžku odlehčovat. To samozřejmě i v kopci. Rozhodně ta koloběžka je hrozně pocitovině pevná a bezpečná za mě. Já se nemůžu pomoct, jako všechny vsetky. Jsou prostě dobře geometricky daný. No prostě dobře udělaný, holky. Bum, tam stojánek, perfektní stojánek. Už podotýkám ještě jednou. Jsem z toho překvapený. Tak, kolik máme zatím najeto? Musím zrychlovat. Video není nuda. 3,4 km a baterie vypadá, že vůbec nespadla, takže... Jedu to hnát do kopců. Ať něco ujedeme. Reálného, ať baterie mizí. Boť ještě posléze musím, není sranda, dát video dohromady. A koukám, světlo nesvítí. Nevím z jakého důvodu. Doufám, že tam není problém, jako jsem měl problém u Vseta 11. Neboť jsem měl problém u Vseta 11 a to, že ale error žádný 10 mi to nehodilo, takže zkusím světlo, možná jsem ho někde omylem vypnul. Jo, na displeji je ukazatel světla. Tam mi to ukazuje, že světlo svítí. Jo, diodový pásek svítí, ten spodek taky svítí, takže pokračuji teda v jízdě. Tak. A jedeme dál, rychlost 24. Do mírného, spíš rovinka, ale krásně hladký asfalt. Já jsem ve své vesnici, vím, že tady jen tak nic nepojede. A motorové vozidlo, motorka nejsem. Mimochodem, tady ten Vset 8 je
víceméně legál, co se legislativy týče, protože je to do 1000 W. Tak když neodpojíte omezovač, klasický bílý drátek, jako u každých setek, tak vám víc než 25 nepojede, teda objektivně spíše reálně spíš tak 15-20 to jede v tom základu, co mám tak zkušenost se setkama. No a když to odpojíte, bílý kablík, takže tak umí dát pěkných 38 s mými 90, dejme tomu kily. Což si nemyslím, že je špatný. Můžeme to znovu vyzkoušet. Takže taková rovinka, možná nějaké procento je nahoru a 34. Vítr jako ďas, což je dobře. Nechceme to měřit v žádných podmínkách halabala, chceme, ať jsou to ostré podmínky. Mírný stoupáček, 33, 32, ukazuje GPS. No a proti vítr. Řekl bych, zatím na krásu rychlost. Mimochodem tento kousek, konkrétně tento kus, mě překvapuje svým rozmezím na plný výkon, neboť nevím, čím to je. Ten protivítr máme pokaždé. Že někdy to ukazuje 38 i na GPS maximálu, když to držím plný plyn. A někdy tak jako teď 33. Takže uvidíme dál. Seknul se mi tam tempomat. Na plný kvalt. 32 stále. Pouká teda pěkně. Ještě jsem se dobře oblékl. Všem nadšeným koloběžkářům doporučuji, ať udělají to, co mám v plánu udělat já. A to koupit si na zimu pořádné oblečení, aby mohli pokračovat ve svých výškách. A i kvůli tomu, myslím tím pořádné oblečení, které se jen tak na asfaltu neprodře a které má třeba v sobě nějaké základní chrániče aspoň. Protože vozovky budou klouzat a neskušení koloběžkáři na mokru se budou také klouzat po asfaltu. A věřte tomu, každý motorkář, co párkrát žuchnul, vás ujistí o tom, že klouzat se po asfaltu jenom pár metrů je jako, no prostě smirkujete se o smirkové papír nebo něco podobného, takže začnete rychle mizet. Takže kdo nemá pořádné ochranné oděvy, tak jako potěž mu pambu. Už jsem také měl tu čest to zkusit, trošku se obrousit, nedoporučuju, špatně se to hojí, jako všechny zranění kůže. Budete se divit i z takové věci, jako jsou odřené kolena pořádně, můžete být na hodně dlouho vyřazeni, jelikož akorát už je to dlouho, co se vám to stalo, nebo jste městský povaleči, taky si to nepamatujete od svých dětských let a proto riskujete a děláte nesmysle. Krásné serpentínky z mírného sešupu, ale opravdu mírného opět. Spíš rovina. No a 31. Baterka na displeji, takový ten dole. Jenom ty, takový ty cimprdlíky mi ukazují polovičku.
Říkám, mám tam plný plyn stále, jdu do mírného stoupáčku. Stále převýšení nahoru. Zkusím vyřadit ten tempomat a trošku se rozhoupat, jestli to nenabere vyšší rychlost, spíš naopak. Zkusím pokličkovat. Pro boha, když zatáčíte v té rychlosti na takovéto koloběžce, nikdy já to ani nemůžu udělat, prostě nikdy nezahýbejte řidítkama nějak prudce, nebo okamžitě půjdete, jako spíše se naklánějte a těch řidítek se lehce držte, jakoby. Pravdu spíš nějak je neberte ani křečovitě, když jste začátečníci, no samozřejmě držte je, že máte v jistotě, ale jakoby volně a koloběžka se pojede tak nějak trošku sama. A před sebou mám nějakou ostrou partu, teď vydají kulomety a rozstřílej mě. Dobrý den. Tak, třeba se uvidějí ve videu. Budou slavný na YouTube, na koloběžkovém kanále v Setovi. Kdo nedal, nezapomene, poprosíme ještě jednou o lajkos, protože těch není nikdy dost. Čím více lajků, tím více videí pro vás a lepších videí. Samozřejmě dalších koloběžek a dalších elektrospecialitek na otestování. To je prostě, tak to je. Takže prosíme, peníze vás neprosíme. Ty se musíme postarat sami, jako každý z vás, ale ten paleček nahoru, tím byste nám mohli mírně přispět. Dá nám to, jak říkám ještě jednou, big radost, váš malý palec hore. Takže díky moc. A já jedu dál do stoupáčku rychlostí 30. Nevím, protivětřík minule byl taky, ale mám pocit stále, že jsem jel o něco rychleji. 8.30 či něco podobného. Čekal jsem lepší počasí popravdě, ale nějak jo. Ta brzda zatáhne pěkně. Chce, na brzdě to chce opravdu jemně na tomhle. Možná Janička minule za to zabrala o něco více, než je zdrávo. Ale to je jedno, každopádně brzda opravená. Super. No a stoupák jako blázen a set osmička, šestistovka, nemá problém, 30. A jako tohle je opravdu kopec. Jak jsem si všiml při sledování zpětně svých videí nebo našich videí s Janičkou, tak ty kopce zdaleka nevypadají ve videu tak jako v realitě. Velmi strmé, 8.20. Na krásu. Na krásu. Jelikož vím, že tady je uzavřená silnice, že tady mohou pouze lidi ke svým domovům, tak to můžu dovolit trošku dělat takovéto halo triosy a vůbec svoje, natáčet svoje videa, minulých videí. Jezdit zde rychleji o něco. Mimochodem touto silnicí se dříve jezdili rally automobilu. Tak. Obec Svinaře. Hostinec u Lípy. Bylo vtipný, když byl koronavirus. Jsme tady s Janičkou jeli kolem všude zavříno a tady lidi padali, přepadávali přes tady tu, nevím, jestli byla vidět, přes zahrádku baráku. Rychlost 23 stoupáček. Se jim prce nějak nechce, protože opravdu silný protivítr. A stoupák. Mám pocit, že devítka se vypořádávala s obdobnými technikami
by měly být, znovu podotýkám, motorově podobné. Tak opravdě tady ten dlouhý asfalt mě stává trošku bavit, ale za sebou mám automobil. Takže hodně to smyknu zpátek. Momentálně neplánuju. Někde tamhle dále, cedule. Aspoň se podíváme na ceduly, kdy v jakých to končinách krásné České republiky se nacházíme. Vesnice v Hodině. Tak. Za mnou čistý, za mnou čistý. Takže. Trošku sklopím kameru. Když se však porozhlídnu po kraji. Relive data běží, takže uvidíte potom nahrané. No, já se přemysťu na druhý konec nebo na opačnou stranu silnice, budu se vracet na druhou stranu a zkusím vyjet takový brutální stoupák do obce Hatě. Známý, tímto pozdravu Indiana Šelaje, on už bude vědět. Doufám, že mi dá konečně nějaký odběr a nějaký ten like. Ahoj, tímto tě pozdravu. Ale to je jedno, ale takže jedu dál. Nicméně udělal jsem to i kvůli tomu, aby jsem měl konečně vítr trošku v zádech někdy. A vyzkoušel, jestli to trošku přidá. Rychlost 34, jako na druhou stranu na spokojenost. Sebou bílé auto, dobrý, policajti to nejsou, když policajti vlastně už asi nebývají bílí. Ani nevím, v těchto končinách je naštěstí. Nikdy nepotkáváme, bylo to stříbrný auto. Přes tmavé brýle se jeví jako bílé. Pěkném hladkém asfaltu z kopce. Vse display ukazuje 39,40, ale realita 37. Tady u silnice radar ukazuje 38. Takže super. Tak, tamhle vidím maminku s dítětem, takže ale ty mají snad rozum. A myslím, že mnohý motorkář jde po profrčí stopáďo a ani po něm pes neštěkne. Tak, tady zase z kopce. Mám pocit, že zase protivítr. No a aspoň to víte a můžete s tím při svých konečných poznacích počítat. Tak, tempomat. Ruce pravá. No a 29 do začínajícího stoupáku. To opravdu opět nemalé převýšení, velký procento stoupání, stoupavost. Nevím kolik. Zkuste si udělat představu sami, po případě napsat do komentářů. Kolik byste to plus minus viděli, samotného by mě zajímaly vaše tipy. Kdo mi říkal, že je na to nějaká aplikace do telefonu, tak tu byste mi po případě taky mohli poradit. No. Tady se v nerovnostech boulích kolobrnda pěkně zavlnila, ale jako říkám, stoupá, který nikdy nechcete na kole šlapat. A jedu podle GPS 24 momentálně. Podotýkám 90 kg nálož na koloběžce, která váží 20 kg. No a baterka podle pindulínku tam. Poslední dva pindulínkové.
A jak vidím 45,6. Takže jsem zvědavý, kde si šáhneme, na jakém čísle si šáhneme. Na dno. Stále do kopce, Serpentinos. Nechci vypínat ten tempomat, takže se řítím s záklonama. Boží, 28 stále. Stále stoupák. O, ještě čas si zahupsat. Zablbnout. Stále do stoupáku. Za mnou auto. Jenom něco rychleji než já. Krásných 29 do kopce, je to možný. Koloběžka jede snad líp do kopce než z kopce. ...26 do kopce. Krása. Nádhera. Stále kopec. Já myslím, že i ve městě, v kopcovitém městě, třeba v Praze na Žižkově, kde jsou neskuteční stoupáky, ještě po kočičích hlavách a podlažebních, takových těch menších kostičkách. Tak jako úplně zívačka, velká zívačka. A i do té zatáčky trošku ubrat, už začínám být rozjetý jako ten Schumacher, co sebou, co špatně dopad. Nerad bych dopad jako on, proto znovu doporučuju přilbu, ochranné pomůcky, pevné na dlaních rukavice zesílené a tak podobně. Já myslím, že čím víc zainvestujete, tím lépe. Na YouTube je spousta výborných videí, které doporučují konkrétní výrobky za dobrou cenu. Je od českých výrobců a prodejců. Proto bych neváhal. Na zimu vás to i zahřeje, takovéto rukavice pořádně. Buď si všimněte, má to plastové chrániče na kloubech. Vám, že o mě ví, vyvěděla snad možná, i když tak nevypadala. Každý řidič by měl hodit trošku nějaký oční kontakt. No a nyní protáhneme trošku. Ať to není fádní jenom po asfaltu, tak ji protáhneme pořádným terénem. Říkám, zrasitý rozhodně nechci, je to krásná věc. No, by mi to líto, bych to i poškrábal. Ale zas na druhou stranu moje není. Je to koloběžka zkušební, ještě jednou. O, ujelo to zadní pevný kolo docela, na to mít nejlepší rovnováhu. Je to koloběžka, ještě jednou díky firmě z Ostravy e-vozidla.com, co prodává tyto věci. Byl se jim náš kanál, naše nadšení do koloběžek, tudíž nám opět nabídli spolupráci, že můžeme pro vás i pro sebe otestovat další a další hračky, takže se těšte. No a vidíte tyhle, krpál dolů po polouce. Já to řežu, jako kdybych jel, nevím na čem. Tak, paráda, super. Dobrý, když se nic nestalo. Tak aspoň máme nějaké materiálosy zajímavé. By mohl být vtipný clickbait, kdybych vyndal fotografii. Naštěstí všechno dobře dopadlo. A myslel jsem, že pejsci budou více vycvičení. Ale to se nedá čekat nikdy. No. Co bychom pro diváka neudělali? Náročného, vezmeme to tudy. Ups. Co vás tady fairově offroadová koloběžka. Jsem si pomohl nohou.
výhoda, dá se krásně odstrčit na takovéto koloběžce. No a na takovýchto cestách vidíte to, co je kolem mě. V těch vypršených frigolech doporučuji jezdit opravdu prostředkem. Bývá, jak vidíte, úplně nejčistší. No a teď zjišťuju, že jsem úplný máčo. Budu se toho bát, vezmu to tady. Nějaká kaluž. Zjišťuji, že tady vedle je krásná cestička. Bo krásná. Offroad. No, možná to je horší, než ten prostředek tam vedle. Ale jak vidíte, řidítka držem jemně, za nic netáhám, abych je neurval. Jsem opravdu nerád, snažím se jet ostře, ale tak, aby kolo brdo pošetřil. Nicméně doufám, že okolizní situace typu psy, když bude v tomto videu nouze, tak tam zkusím plný plyn. Offroad plný plyn. 30. Masakr. Set osmička překvapuje čím dál tím více. Masakr. No tady už je ten bachníček trošku slyšet, ale říkám, šlo by to vypodložit. Lehce. Oh.